Takže ahoj, opět jsem tady já Danny po delší době a vítám vás vlastně už u mojej druhé série Minecraftu 1.3.1 Let's Play a minulý svět jsem teda úplně posmolil a začnu teda nový. Vlastně umřel jsem tam s hodně věcma, sakra, nevím mluvit a psát, no to je jedno. S hodně věcma, žádné vesnice tam nebyly, nic prostě zajímavého, takže začnu znova. A dám si seed, kontrafakt. Dám si, moment, jo to, bonus chest si dám, dobré, a nechám to vytvořit. Doufám, že už to bude super seed. Tak, jsem tady zase někde v džungli. Tady mám čestku. Celkem dost věcí. Chleba, dobré. Oh shit, se to seklo. Posekalo. Mám jenom jednu torčku, to je špatné. Ale tak stává se asi. No nic. Načítá se mapa, takže se to si bude sekat. Načítá, ale vytváří, no, to je fuk. A já teda se pokusím rovnou najít, ještě tady natěžím ty boby. Fakt nevím, proč to furt dělám, proč mě tak láká, asi tím, že to je nové. Ale je to na nic. Tak. Rychle to sklidím. Dobré, mám 5. Po cestě ještě nějaké vezmu. Nechci na strom. Tak. Musíme se vymotat nejdřív z džungle, měl bych se si pojat na nějaký strom. No. S tím půjdu tady. Co tu je zajímavého? Tu nic. Tak, že bychom se vydali na druhou stranu. Já nechci moře. Už nechci ani nikde loďkou jet, já chci prostě najít vesnici. Nerozumíte? Asi ne. No, prosím. Co tu je? No. To je lava. Aspoň něco. Tady. Tady je teda... Je. Takže máme vesnici, konečně. A. Písek, musíme zhodit. Nemůže tady lítat do vzduchu. Rovnou se ho teda vezmu. Tak, jsem rád, že jsem teda našel vesnici. Ani to netrvalo moc dlouho, čekal jsem, že to bude další. Takže jsem úplně rád. Jsem si vymotat odsaď. Shit. Tak. Takže. Nevím, jestli má ta pouštní kovárnu. Že bych jim to trochu vykrát. No, takže čest. Já vás zdravím. Velké nosy, velké hlavy. Jedna ruka spojená divně. Proč máte stejné hadry? Neměli byste mít stejné hadry, ne? Nevím, já se v to nevyznám, tyjo. Proč mají všichni stejné hadry a obchod s nima jde, tak je to dobré. Tyjo, teď byste měli mít každý jiné. Co tady ten? Jo, ten už má jináčí, dobré. Tyjo, Ender of Eye, ne, to jsem řekl blbost. Takže, sakra, musím vám hoši rozbít studnu. Spadl jsem do ní, protože jsem šikovný strašně. Tak, to si tu vezmu. A to je zase ta kaplička, že? Jedno jim to stačí, torčka. To si vezmu pro sebe. Doufám, že se nebudu zlobit. A tyjo, celkem pěkné. No tak jakože nic moc vesnice, tam už nic není. Tady tež nic není, nebo je? Ne. Tady je teda ta sakra, ta džungle.
A lávu tam někde jsme měli, že? Takže dobré, no. Au. Měl bych začít něco těžit. Doufám teda, co se týče toho netu, jak jsem nemohl uploadovat, ani jsem neměl chuť nahrávat, jelikož tím netem uploadovat to bylo, já nevím to ani popsat, jak to bylo špatné. No a teď už by to teda mělo být OK. A budu nahrávat teda už dost často. Měl bych každý druhý den nejméně. Jo, takže jestli budete tak hodní, zase sdílejte můj channel. Difficult, normal, dobré. Sdílejte můj channel, ať to vidíš si ten bug. Mám takový pocit, že to je bug z toho hnusného texture packu, co jsem tam měl předtím. On vlastně nebyl tak hnusný, ale ten creeper měl na hlavě jakoby ten tečko a vždycky se rožlo. A že by se to přeneslo až na to, na prasata se mi nechce věřit, ale asi je to tak, no takže nevím. Asi to přeinstaluji ještě do příště, teď už se mi nechce, že samozřejmě. Tyjo, dobré, maso jsem vzal. Zase, že nemám nic. Tak, natěžíme ještě něco, nějak rychle jsem se unavil, nebo spíš vyhladnul. A zkusíme někde poblíž si postavit dům. Měl bych teda vlnu najít. Nevím, jestli tam jakou mají, takže se to ovce. Ovce by měly být asi tam, nejspíš v džungli, tam většinou jsou. Já vlastně mám chleba, tak dobré. To je nějaká řeka, ovce tu nejsou samozřejmě. No, sprintuj prosím tě. Dobré, takže hledám ovce. Ukažte se ovce. Jinak vás zabiju, no sice vás zabiju i tak, ale to vy nevíte. Pojď slepička, ta to schytala hned. A tyjo, to je slepic. Slepic jak na slepičených, ale ovce žádná, že samozřejmě. Chcípni, já chci, abys byla ovce. Se přeměňteš na ovci. No. Ale aspoň budu mít hodně jídla. XP taky nějaké mám. Budu muset začít kopat, že samozřejmě uhlí zase všechno. Železo už jsem měl v tom minulém díle a zas nic nebudu mít. Takže je to travné. To by mohl být dungeon. Nebo spíš taková ta roklina. Nevím, jestli se tomu správně říká dungeon a je mi to upřímně jedno. Protože tomu tak říkám a komu se to nelíbí, tak mi to klidně může napsat. Ale já to budu říkat pořád, jelikož jsem zvyklý to říkat. Tak, tyjo, kolik jich to bylo. To jsou fakt divné slípky. Luxus! Luxus, to jsem ještě neviděl. Tak to je drsné. Že bych šel dolů, dobré, zajdu dolů. Dal jsem to tak akorát. Ještě jeden, takže... slyším hajzly. Vykopu nějaké železo a tak. Tak kde jsou ti hajzlové? Já se jich bojím. Si to meč. Crafťák si zrobím. Možná mě ten parcha naskočí z vrchu. To bych se hodně naštval. Takže akorát mám na meč. Tak, to mi zatím stačí, že? Tam myslím si, že to je creeper, ale je to jenom ta blbost. Ta liana. Nebo tráva, nebo co to bylo. Doufám, že to něco vidíte zase, tady bagla, torčka. Nebo spíš světlo bagle. Jo, jak tomu dělat? No, to teď se rozkopal jak debil, lol, ale tak to je velké, to je hodně velké. To se mi líbí. To bude tak na pár dílů prozkoumat to. Jo, čestka. Jo, takže super. Tak já už nevím, co mám říct dřív.
Do prdele asi řeknu. Tak nic no. To je v hajzlu. Jelikož ale vím, kde jsem umřel, někde tam v Roklínce, takže se tam zajdu proto pěkně. A creeper, který je pověstný tím, že vám vybuchne za zadama, mi přímo vybuchl za zadama. Takže takhle se má creeper chovat, za to chválím. Ale kdybych ho potkal, tak ho zabiju, hajzla jednoho. No naštěstí, to není tak daleko, ale musím to najít. Takže to se bude něco trvat. Oh shit. Jsem tady. Aspoň něco, teď musím skočit do té vody. Doufám, že to teda najdu, měl jsem už to železo a tak a... No, rivajco. A skočím tu rovnou. Oh. Takže musím si pro své věcičky. Žádný zasmolený creeper mě nebude brát. Doufám, že si pamatuju. Sakra. Pavouk. Creeper další. To nebylo. Měl jsem si zapsat aspoň to. No, já jsem nevěděl, souřadnice, nevěděl jsem, že vybuchnu. Tam to taky není. Tady to asi taky není. Sakra, slyším ty hnusné monstra. No pojď. Dobré. Vytěžil mi nějaký ten plot. Já sakra, musím to najít. Tam jsou creepři. Já nevím vůbec, kde jsem byl, že? Samozřejmě. Jo, tu mám věci. No, buchni. Ježiš, buchni, idioté. Jseš debil. Takže jo, našel jsem své věci, což jsem rád. To mi stačí k životu. Ty vole. To je nebezpečné tady. Tak to je v prdeli toto. To je v prdeli. Asi tak vám to řeknu. Oh shit. Takže viděli jste, co se mi znova stalo. Opět to bylo příjemné. 3 creepři. No. Naštěstí furt vím, kde jsem. A zase to, než to najdu, tak nevím, no. Doufám, že vás to strašně baví teďka. A mě to teda nebaví, ale musím si pro věci. Už se mnou nebude nikdo to nic dělat. Musím rychle utéct pryč. Zase stejnou trasu vezmu. Ještě bych si pamatoval, kde jsem, že? No, kde jsem umřel spíš. Oh shit. Boom. Mám tady crafting. Teď mi zase něco skočí na hlavu. Tam je creeper zase, že? To jsem tu vybral, ano. Vidíme tu velkou díru. Měl bych si jít rychle pro meč. Tak. Mám v ruce meč, už mě nic nezabije. Doufám. Kromě creepera samozřejmě, kterého to doufám, že nepotkám. Jelikož mi všichni vybuchli u ksichtu. Oh, čestka číslo 2. Oh. Tak to je special, to jsem rád, to stalo za to. Tu čestku si teda vezmu. Tam je hajzl. Ten. Kostlivec. Železo si teda taky ještě vezmu. Bych byl blbý, abych si ho nevzal. No a co víc? Co víc musím si vytěžit tady uhlí. Tyjo, bojím se, aby mi zase něco nevybuchlo zad. Měl bych rychle jít pryč. Ale cestu už znám tady. Takže kdybych vybuchl, tak se nic nestane. Jenom zase budu dokola chodit jak idiot.
Ale to vám asi nevadí. A když jo, tak nic nenadělám. A musel jsem to prostě si proto zajít. Ale nečekal jsem to, ani vy jste to určitě nečekali, že dvakrát nebo třikrát takhle chcípnu trapně. No. Dobré. Takže co teď? Mám uhlí, mám trochu uhlí teda, potom si budu muset zajít pro něco lepšího samozřejmě. Vezmu si meč, kdyby mi někdo chtěl ublížit. Pojď, chceš mi ublížit, tak pojď. Ne, ty ne, ty si ubližuješ z dálky, ty si hajzl. No tak pojď, ty šulina. Chcípni. No, spadl si, polamal si z nohy svoje nešikovné. A zlamal ses prostě, já jdu tam. Tam je další parchant. Tak pojď. Ty je jich to nějak moc, já jdu pryč. Zbylo mi pár životů. Do řiti. Nevím, co mám dělat. Zůstanu tady, bojím se. Musím se nažrat. Zombik je v klidu, že? Takže toho uvraždím pomaličku, ale jistě. Je tam creeper. Nažeru se chleba, ať se mi doplní životy. Tak, to by mělo stačit. No, on tam furt je. Hovado jedno. On furt na mě bude čekat, tak pojď sem, já tě zbiju. Rozřežu tě mečem. Rozřežu tvé kosti. No pojď sem. Co je? No, ani si nevšim, debil. Ani si nevšim, co zabilo. To je něco jak já, když mě zabil poprvé creeper. Tady. No. Železo pěkně. Takže si budu pamatovat, že to tady je. A určitě se tu ještě vrátím, ale pro tentokrát bych mohl zůstat. Spíš bych si mohl udělat domeček. Ale pokud chci postel, tak potřebuji vlnu. A pokud chci vlnu, potřebuji buď pavouka, anebo ovci, nebo spíš ovci nebo pavouka, ale to už je jedno. No, takže to jsem udělal taky blbě. Au. Sklidím si crafting. A jdu tady. Jo, střílej po mě, ty idiote, kde jsi? Kde je ten debil? Jo, nevidím. Pojď sem. Jsi blbec, myslíš si, že mě zabije, že přitom chcípneš sám. Jsi největší loser. Co máme tady? Nič. Takže... uhlí ještě. Kostlivec asi chtěl, ať si vezmu jeho uhlí. A ať chcípne. Asi neměl rád svůj život. Jeho minus, no. Tyjo, WTF, co to tu dělá ta voda? To nechápu. No nic, to je jedno. Ale nic takového jsem ještě nikdy neviděl. Oh shit, to je zase něco jináčího, než jsem čekal. Všechno prodíravěné se mi tak moc zase nelíbí. Ale lepší, než kdybych to nic neměl. To jdu taky blbě, že? A to je taky blbě, takže musím udělat ještě třetí věc. A třetí způsob, jak se dostat nahoru. Ale to se teprve musím dostat tady přes vodu. Oh shit, slyším nad sebou zombíky. To je nepříjemné. Ne. Takže jsem tu. Jestli tu vykopu schody nahoru. Mohl bych to potom dělat nějaké lepší schody. To budu mít určitě v plánu a... Tyjo, zase jsem se nepodíval, jak dlouho nahrávám.
takže budu muset to odhadnout nějak. A nebo spíš, jakmile se dostanu do té vesnice, tak bych to mohl ukončit. Nestřílej do mě. Dobré. Moc si nezastřel hošan. A já se jdu dostat. Ty jsi mě lekla. To máš za to. A já se jdu dostat zpět do mojí vesnice, pokud ji najdu. Jo, tam je, vidím ji, takže super. Tady je těch dungeonů teda hodně. Jo, zombíky jdu je dorazit. Tady idiot. Co je? Co je? Tak, všetci pochcipali jak nuly. Já si jdu ještě na pavouky, abych měl na tu postel nějakým způsobem. Kdybych třeba našel jenom jednu ovci potom. Se nějak potřebuji, ale 4 ty stringy. Nejdeš do mě, nepůjdeš. Mám oko. Takže je to ještě dost věcí, že? Tam je poušť. Tam je les. No, takže mě to celkem líbí. Že bych zkusil třeba potom rozmnožit vesničany nějakým způsobem. To bych taky mohl. Až to mě, že nemají jináči hadry. Mají všichni skoro stejné. Ale ještě víc mě štve, že tu není žádná vlna. No nic, hodím si tu čestku. Někomu do baráku. Bacha hoši. Uhněte mi z cesty. A naházím tam všechno, co mám. Protože půjdu najít ovce. No, to si nechám. Co si ještě můžu nechat? Jo, meloncíc, to jsem si ani nevšiml, že to mám. Z toho udělám dřevo. Tak, oko si tež vlastně můžu nechat. 2 trčky si to nechám, to můžu vzít sebou, to je mi k ničemu. A nechám si tu vajce. Tak. A já jdu teda najít vlnu. Hop, hop, hop. Samozřejmě s sebou nemám nic jiného než navíc než půl zničený meč. A tak kde by mohly být ty ovce? Aspoň tady pochytám ty. Že by tam byly. Na pouště asi nejsou, co nebo jo? Myslím, že jo. A nebo zkusím projít tu poušť, že tam nebudou někde. Sněhový biom. Ten můj... ovečky, takže nemůžu se říct, že ho nesnaším, ale jsou tu pěkné stromy a jsou tu hlavně ovce, 6 ovce. Já vás mám tak rád, že si z vás udělám postel normálně. To byste nečekali. No, to by už jsem zabít nemusel, ale udělal si mi radost, že jsem tím musel zabít. Takže, skacím strom. A udělám si, zase jsem si nic nevzal do řítě. To se nevychytal absolutně. Musím si vzít aspoň trochu koblu, že? Udělám si krafťák, úplně zbytečně, ale udělám si ho. A udělám si sekírku. A udělám si wooden jako loser. No tak pojď. Skacíme tady teda pár stromů a z toho si potom uděláme baráček. Škoda, že tam jsem nechal kus
nahoře. Ale jelikož nejsem na žádném multiplayerovém serveru, tak to nikomu vadit nebude. No. A já to skacím, aby mi nenadávala žádná ovce, co tady chodí. To není možné, že tam nedosáhnu. Zkusím udělat jednu věc. Tak. Jsem na stromě. Toto skacím. Aby to zbytečně nebylo a rovnou se vrhnu i na tady ten strom. Jak moc vysoký, ne na to. Teda moc hodně listů. Na to, že tak malý. Dobré, takže já vůbec nevím, kdy bude těch 20 minut. Doufám, že to není málo nebo hodně teďka. Ale nejsem si zrovna vědom, kdy jsem začal natáčet. To byl nějaký luxusní zvuk. Nový. Hop. Tak. Skacíme tady ten strom. A rovnou si postavíme rychle nějaký dům, nebo aspoň nějaký základ domu. Ať. Tak to už se namyslel tolik. Ať aspoň nějak dokončím ten první díl. Já bych řekl, že až na ty creepery se mi celkem dařilo. Ani se moc nevstekal, kecám. No. Mám hodně železa. Jsem překvapený. A to jsem ani nedělal pec. Takže luxus. A teď kde je moje vesnice? Mám pocit. Tam je zase něco. Jo, dobře jdu. Jdu dobře. To není vesnice. Co? To je pyramida. Lol, tak to je luxus. Máme tady hned pyramidu. Tyjo, moc jsem se nadíval. Zase do řítí creeper. No nic, já tam teď nepolezu teda, necháme si to na příští díl. A já jdu najít tu moji vesnici, je tam někde asi bude. Jakož tam začínají to. Takže tu máme rovnou pyramidu. Tyjo, nečekal jsem, že na takovou blbost chytnu. Takový blbý sit chytnu takhle super svět. Mám všechno hned po ruce. Takže super. Super. Nelaguj se. Shitmane. Takže vesnice. Já teď nevím ještě, kde si udělám ten barák. Mám takový pocit, že už těch 20 minut budu natáčet, takže nechám si ten barák na příště. Já se s váma loučím. Mám zpět svůj skin, super. Loučím se s váma. A čau, příštího dílu.